Kolumbii existuje město, ve kterém se zastavil čas. Zhruba před 400 lety se zde původní obyvatelé ukryli před španělskými dobyvateli a jejich potomci zde žijí dodnes. Takzvané ztracené město se nachází v oblasti Sierra Nevada de Santa Marta, která patří mezi největší pobřežní pohoří světa. Na krátký výlet sem zájemce vzali cestovatelé Mart Eslem a David Surý. Ztracené město navštívili a kromě spousty jedinečných fotografií v těchto končinách pořídili také film. I na ten se mohli návštěvníci besedy v Litoměřickém hradu podívat. Tvůrci šli do ztraceného města džunglí celé 4 dny s 20-kilovými batohy na zádech. Film o této výpravě plánují postupně promítat po celé republice. V závěru měsíce se snímek zúčastní také 52. ročníku přehlídky amatérských filmařů s názvem Střekovská kamera.